Otylky, tak se jmenuje nová hra Vsetínského divadla Ohraďák. Autorské představení napsala pro svůj soubor, který funguje už od roku 1998 na základní škole Ohrada, vedoucí a režisérka Květoslava Kovářová. Zkoušet se začalo už před začátkem prázdnin. Téma hry je už podle názvu jasné. Je o třech dívkách, které se snaží zhubnout. Snaží se zhubnout pomocí youtuberu a nakonec jim to teda povede dosáhnout svých snů. Je to problém, který vlastně řeší teďka děvčata? Dá se říct, že ano. Naše hra v podstatě nabízí nějakou inspiraci, naději pro ty lidi, kteří se právě snaží. Hra ve svém příběhu ukazuje i vliv youtuberů na rozhodování mladých, i to, že jejich návody ne vždy úplně fungují. Komedie k zamyšlení měla u vsetínského publika úspěch, stejně tak jako na přehlídce divadel na Hovězí. Dokonce za náma přišly dvě holky, byly nadšené, strašně nám děkovali, že prostě se pobavili. A jako nebyly tam žádné nějaké špatné, právě že jsme si říkali třeba se to mohlo někoho dotknout, ale nikdo, všichni byli jako fakt jako příjemně prostě... Jak bych to řekla, potěšení. Hra na téma špatných stravovacích návyků a touhy po štíhlé postavě ukazuje, co se stane, když se dieta přehání. No to je právě ten špatný způsob toho hubnutí, na který my právě poukazujeme, že to tady cesta nevede. Ta tvoje postava, jaký má příběh a jak se jí zadaří nakonec? Tak já hraju vlastně dívku, která se snaží vlastně zhubnout kvůli tomu, že jí kluk jakoby odmítl. Na základě teda toho, že viděl nějakou hubenou a teda podaří se dostat se do riflí a nějakým způsobem navázat vztah s tím klukem. Podobně úspěšné rozuzlení příběhu inscenace čeká na diváky i u dalších dvou otylek. Ohlasy je zatím skvělé. Zatím, co jsme slyšeli, tak jsme slyšeli samou chválu. Takže jsme rádi, doufáme, že to tak bude i nadále. Další repríza Otylek divadelního souboru Ohraďák je ve Vsetínském divadle v Lidovém domě naplánována na 14. května.